Vážení priatelia, dnešné štúdio mladých sme nazvali o pesničkách a pesničkároch. Samotný názov nehovorí presne, čo všetko uvidíte a počujete. Staronové pesničky a pesničky vôbec. Pretože sú milé, prichádzajú k nám nevtieravo. Pokocháme sa v nich a zaspomíname. Tí, ktorí roky a roky prichádzajú do vašich domovov prostredníctvom rozhlasových a televíznych príjimačov, prišli medzi vás osobne, aby vám priblížili piesne rodičov i starých rodičov, z ktorých nejednu poznáte i vy. Prišli medzi vás, aby si zaspomínali na bohaté chvíle koncertnej, divadelnej či filmovej slávy. Nuž vítame medzi nami Hanu Vítovú, Ľubu Hermanovú, R.A. Dvorského, Františka Krištofa Veselého, a Františka Di Barboru. Spolu s našimi hostiami spoluúčinkuje tanečný orchester Tatra Revy pod vedením Juraja Bercelera a kvarteto Večerného Brna. Milí priatelia, dnešným programom vás bude sprevádzať František Di Barbora. Želám vám všetkým príjemnú zábavu. Vážení priatelia v sále a vážení poslucháči pri ampliónoch. Dovolím si hneď privítať pri mikrofóne R.A. Dvorského, s ktorým si troška porozprávame a potom vám niečo zaspieva. Vážený majstre, ja som sa prvý raz v živote s vami stretol takým spôsobom, že ja som stál na trotoári a vy na stene. Sice videl som váš plagát, to bolo dávno. Ten známy plagát R.A. Dvorského. Čierne fúsky a šedivé vlasy. To je dávno. A potom druhý raz som sa s vami stretol v Prahe v Lucerna bare. Vtedy bežal svetom slávny šláger Lembetswalk. Hej! No to je on. Vtedy tam s nami bol aj slávny český pesničkár Karel Hašler. Majstre, prosím vás pekne, ja viem o vás jednu príhodu. Nepoviem vám, od koho to viem. Peknú, len chcem sa dozvedieť, či je to pravda, alebo nie. Vy ste vraj zložili jeden šláger, ktorý vám predspieval jeden vták. Je to pravda, alebo nie? To vám říkal Pixa, víte. No. To už jsem doma. No totiž to bylo takhle. Já jsem byl v létě, to bylo před rokem, na dovolený na Sázavě, tady u Benešova. No. A byl takový červencový, horký den. Po obědě jsem si vzal lehátko, dal jsem si ho po takový dvě obrovsky košaty lípy a lehl jsem si a tak se dívám na to krásný modrý nebe a najednou slyším a to se vám pořád opakovalo. Tak se dívám, odkud ten zvuk přichází. Tadyhle byl modřín a na tom vršičku
seděl takovýhle malinký ptáček. Takhle vrtěl ocáskem. Nevíte, co to je za ptáčka? Nemám tušení. Já jsem totiž, mě to bavilo, víte? Ano. Tak když on piskal, tak já mu odpověděl. Pauza. A on zase. A já to dokončil. Chtěla bych do toho udělat malou poznámku. Jistě, paní Hana. Potom přišel Vladimír Dvořák, napsal k tomu slova a vznikla píseň Dálka daleká a ptáčkovi nic nedali. No jo, proto se tam, jestli ho neznáte. Neznám, nepoznám. Já bych mu chtěl dát, když je ten sníh aspoň niečo stantiemo, aha, nejaké, áno. Majster, prosím vás, ja viem, že to je úžasná pieseň, ale ja poznám ešte jednu úžasnejšiu, ktorú ste vy sami zložili. Poznáte tu? A tu složil Korbaš. Aha, a vy? Vy ste to len spievali. Spíval. Áno, buďte taký laskavý, zaspievajte nám. Pieseň Leopold Kolbaža, ach, ty si úžasná. Slova Moravec. Slovníku na tisíce výrazů, když říct ti smím své vyznání. Znám plno krásných příměrů a obrazů, však o němím, když zřím tě z mé nádání. Ach, ty jsi úžasná, to dávno vím. To přeci je řeč jasná. Víc nepovím. Já nejsem schopen říct si slovo jediné. Když tebe vidím, tu je rázem srdce mé ztracené. Ach, ty jsi úžasná. Já mám tě rád. Carmen Lombardo zložil na text Jany Rádlovej pieseň Vráť sa. Spieva Hana Vítová a R.A. Dvorský. Při loučení neříkej nikdy s Bohem, řekni mi tiše jen, já se ti příští den vrátím zas. Když píseň má, v dálce se zvolna ztrácí, tesklivou ozvěnou lásku tvou vrací mi její hlas. Vždyť ve dvou každá cesta je krátká, vždyť ve dvou svět jinou barvu má. Při loučení neříkej
nikdy s Bohem. Řekni mi tiše jen, já se ti příští den vrátím zas. Pani Hana, nedávno, včera alebo prevčerom sme oslavovali 60. výročie narodenia jedného z najväčších českých hercov, filmových umelcov, spisovateľov, Jána Vericha. Ano. Ja viem, pani Hana, že vy máte určitú súvislosť No, súvislost. s pánom Verichom. A Já my jsem by u sme sa něho radi začínala. dozvedeli, že akú súvislosť. Já začínala u Vericha, u Voskovce a u Vericha. To bylo moje první angažmá. Tam jsem přišla přímo z konzervatoře. Áno. Neviete náhodou, v akej úlohe alebo pri akej príležitosti vás Verich angažoval? No, jestli mohu to říct od začátku. Ano, tak jistě. já jsem z herecké rodiny, takže u nás jaksi obešlo bez rodinných tragédií, které obvykle propukají v rodinách, když některá ratolest prohlásí, že chce jít ke komediantům. Že? No tak šla jsem na konzervatoř a když jsem byla ve 2. ročníku, tak tam přišli 2 mladíčkové, jeden v brýlích a druhý bez brýlí a hledali pro novou hru Osvobozeného divadla herečku, ale byla podmínka, aby také zpívala. Tak já jsem těm 2 podmínkám vyhovovala. Pozvali si mě na zkoušku, já jsem tu zkoušku udělala, tak jsem byla přijata. A pro zajímavost, ten první mladíček, ten v těch brýlích, to byl Jaroslav Ježek. A ten druhý bez brýlí, to byl Karel Ančerl, dnešní šéf České filharmonie, který byl tehdy v Osvobozeném divadle kapelníkem. Pani Hana, prosím vás, kedy ste sa naposledy stretli, alebo kedy ste sa v skupine rozchádzali Verich, Voskovec, vy a Ostatní Ježek a ostatní členovia? To nebyla zrovna moc pěkná příležitost. To bylo v roce 1938 na podzim, když už jaksi události měly velmi rychlý spád. My jsme sice zkoušeli v Osvobozeném divadle, zkoušeli jsme Nestorojovu frašku, už nevím bohužel, jak se jmenovala, ale podle Osvobozeného divadla měla název Hlavou proti Mihuli. Mihula to je jako ryba. Mihule je ryba. Ano. Už ani nevím, oč v ní šlo. Zkoušeli jsme celkem pilně, ale bohužel k premiéře už nedošlo, protože zemský úřad tehdy odňal Voskovci a Verichovi koncesi a tím, jak si skončilo Osvobozené divadlo. Tak to bola posledná vaša... To bylo poslední, co? Vaše stretnutie Ano. s týmito veľkými 3 mužmi. No, pani Hana, vy ste natočili niekoľko desiatok filmov. No, mám na svědomí něco přes 60. 60 filmov, no, pekná dávka. My nebudeme, vy mi vieme veľmi dobre, že v každom filme ste spievali. A téměř i v divadle jsem vždycky zpívala. Ale my nebudeme sa snažiť tieto pesničky nejako rekapitulovať, ale my si zaprajeme, aby ste nám zaspievali niečo z vášho osobného repertoáru. Tak já si nejradši vybírám písně, které, tedy šanzony, Ano. které mají také možnost hereckého projevu. A kdybyste chtěli, tak bych zaspívala jednu píseň, která je novinka, ale je stará více než 30 let, ale nebyla v Československu jaksi ještě uvedena. A za to její autoři jsou našemu obecenstvu víc než dobře známí. Není to nikdo menší než Bertolt Brecht a Kurt Weill. Je to píseň, taková píseň drastičtější a drsnější, jmenuje se Surabaya Johnny a český text k ní napsal Pavel Kopta. Nech sa páči. Bože můj, jak já byla mladá, od někud z Burmy se zvrátil zpět. Řekl jsi mi, abych tě měla ráda, tenkrát mi patřil celý svět. Já se tě ptala na profesi, přísahám, odpověď si mi dal, že léta letoucí na dráze si, říct, že jsi námořník, co se zbál. Mluvil jsi moc, Johnny, a samou lež, Johnny. Podváděl jsi mě dřív, podvádíš i dnes. Nenávidím tě, Johnny. Když se tak na mě díváš, Johnny, dej aspoň fajfku z kluby ven. Jsi pes.
Johnny, tvoje řeči už znám. Surabaya Johnny, bože, proč tě tak ráda mám. Surabaya Johnny, láskou až umírám. Surovej si, Johnny, a já tě ráda mám. Zpočátku to byl denně svátek, to byla neděle každý den, ale pak myslím, že zrovna v pátek rozbil si celý můj sen. Já nemám žádná zadní vrátka, před sebou taky už nic nemám. Když se dnes podívám do zrcátka, ošklivá a stará vypadám. Ty jsi nechtěl lásku, Johnny? Ty jsi chtěl prachy, Johnny, a já nevěděla, proč jsi za mnou les. Chtěl jsi na mě všecko, Johnny. A dostal jsi mnohem víc, Johnny. Dej aspoň fajfku z huby ven. Jsi pes. Surabaya Johnny, tvoje řeči už znám. Surabaya Johnny, bože, proč tě tak ráda mám. Surabaya Johnny, láskou až umírám. Surovej si, Johnny, a já tě ráda mám. Člověk moc ani nepřemýšlí, odkud kdo svoje jméno vzal, ale kam jen jsme spolu přišli, každý tě až moc dobře znal. Houkání lodí od přístavu probudí mě jednou po ránu a ty odejdeš bez pozdravu, to bude konec románu. Ty nemáš srdce, Johnny, jsi gauner a lum, Johnny. Ty jdeš teď pryč, Johnny? Proč právě dnes? Já tě mám ráda, Johnny. Jako první den. Johnny! Dej aspoň fajfku z huby ven. Jsi pes. Surabaya Johnny, tvoje řeči už znám. Surabaya Johnny, bože, proč tě tak ráda mám. Surabaya Johnny, láskou až umírám. Surovej si, Johnny, a já tě ráda mám. Hudba R.A. Dvorský, slova doktor Jan Pixa, pohádka o konvalinkách, zpěvá Hana Vítová, R.A. Dvorský. Zpívá konvalinkám vodopád, vodopád. Měsíček v řece světlo bílý, skřítka pozvali k nám, přišel rád, přišel rád. O poklad cestou neklopí, kukačka látala, šakala v noci té kouzelné. Skály se objaly, děly se věci neuvěřitelné. Zpíval konvalinka, vodopád, vodopád.
a lidi zapomněli lhát. No tak pojďte s námi za skřídkem a za bílami do kapradí, do travin. Snad najdete zlatý klíček či popelčím pantoflíček v tom, co vyprávím. Zpívá konvalínkám vodopád, vodopád. Měsíček přece světlo pít. Skřídka pozvali k nám, přišel rád, přišel rád. O poklad cestou neklopí. Kukačka lákala, šakala v noci té kouzelné. Skály se objaly, děly se věci neuvěřitelné. Zpíval konvalinkám vodopád, vodopád. A lidi zapomněli lhát a nenávidět, trápit se a bát. Jedinú na šírom svete radosť mám, keď môžem byť, dievča moje, s tebou sám. A keď ti môžem slova, do uška šepkať slova, že ti väčšiu lásku dám. Jedinú na svete tu poznám len, s tebou, moja milá, byť po celý deň, s tebou šťastí snívať, do očí sa ti dívať. Jediná zo všetkých žien, jak som mohol bez teba na svete žiť. Jak som mohol poznať, čo je lásky cit. Nepoznal som bosky tvoje opojné a srdce moje spokojné nemohlo byť jedinú na šírom svete radosťová. Keď môžem vidieť, čo moje s tebou sám, a keď ti môžem znova do uška šepkať slova, že ti väčšiu lásku dám. Veď každý na svete, v zime i v lete, dievčatko zná, ktorému by rád vysvetlil snad, jak veľmi rád ho má. Ach jaj, keď pocit známy srdce ti zmámi, už neváhaj a v túhe snivej tej svojej milej hneď zaspievaj. Už to viem, nikomu však to nepoviem. Už to mám, komu ja srdce dám. Dnes práve mám takú náladu vysvetliť ti tú závadu a ti prezradiť, že len teba rád mám. Už to viem, nikomu však to nepoviem. Už to mám, s kým chcem byť stále sám. Ty však nemusíš byť zvedavá, lebo veď len ty si tá pravá. Už to mám, už to viem, že ťa milujem.
malúčký obrážček dávno od teba mám. Ten nikomu za svet nedám. Za krásne ružičky, čo som ti daroval, raz na pamiatku som ho vzal. Len si spomeň na prvý deň, keď som ťa tížko oslovil, v náruč ťa bral a prvým boskom som ti toľko slúbil, a jak koľko, že prídem pre teba, až budeš veľká, keď ma budeš mať vždy rada. Podaj mi rúčku a poď so mnou, povedem ťa krásnou alejou. Tam je malý domček, má dve okienka, v jednom budeš šťastná ty a v druhom ja. Šťastiu nám aj málo postačí, hviezdička nám cestu označí. To musíme ísť, nikdy z nej nezísť, by sme mohli šťastní až tam ísť. Ale ona neprišla. Rozíšli sme sa krásne. Ja som išiel vpravo, ona vľavo. A tak sme sa aj stratili. Dnes v srdci bolesť mám. Dnes som už celkom sám. Navždy mi odišlo dievča mojich snov. Nemám už komu žiť, neviem sa zaľúbiť. Nechcem viac milovať láskou úprimnou. Nuž ale ľudia dobrí mi však vravia, že smiech je pol zdravia. Ten, kto pre lásku sa hnevá, tak ten nech si zaspieva. Keď ma nechce, nech ma nechce, nic si z toho nerobí. Pre lásku si dobrú vôľu neskazí. Chcem sa stále iba šťastne usmievať, i keď vôkol všetko plače, po mne každá žilka skáče, lebo sa viem všetkému len smiať, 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 smiať. No už sa smejem. Veď viem, že ty ešte raz vrátiš sa ku mne zas. I keď sa so mnou len iba zahráva. Už ale keď ma nechceš, nech ma nechceš.
nic si z toho nerobím, pre lásku si dobrovoľne skazím. Chcem sa stále iba šťastne usmievať, i keď vokel všetko pláče, vo mne každá žilka skáče, lebo sa viem všetkému len smiať, smiať, smiať. Krásne poznat večer, dívku malou, badlidom, dívku malou, badlidom, dívku malou, a s ní se ukryt někam na bungalow, badlidom na bungalow, halo. Večer se žení více líbí, a hlavně což jen, no přece, no kdyby je krásné poznat večer, dívku malou, badlidlom na bungalow, halo. Já všechny metody znám, já všechno zkusil jsem sám. Zdali ve dne nebo až na večer, tam mám tvořit se mám. Ve dne jsou přísné, ojej, večer, no ještě to jde. Ale o půlnoci rač utéct sám, nebo zle s tebou je krásné poznat večer, dívku malou, dívku malou, dívku malou, a s ní se ukryt někam na bungalow, badlidom na bungalow, halo. Večer se žení více líbí, hlavně což jen přece no kdyby je krásné poznat večer, dívku malou na bungalow, halo. Tam, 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 plavé dámy, černé dámy, hnědé dámy, rudé dámy, malé dámy, velké dámy, tenké dámy, tlusté dámy. Jedni mají černý klobouk, jedni mají bílý klobouk, jedni mají malý klobouk, jedni mají velký klobouk, jedni mají černé oči, jedni mají modré oči, jedni mají snivé oči, jedni mají svůdné oči, jedni mají černé šaty, jedni mají bílé šaty, jedni mají krátké šaty, jedni vůbec žádné šaty. Plavé dámy, černé dámy, hnědé dámy, rudé dámy, malé dámy, velké dámy, tenké dámy, tlusté dámy, vyšvečený světlomámi, nádherné jsou všechny dámy, stejně máme, jo, je krásné poznat večer, dívku malou, badlidlom na bungalow, halo, hej! Ľuba Hermanová. Zde. My už jsme se viděli. No, já vím, že teď se Bývalá členka Slovenského národného divadla. Ano. No. Teď jste mě ale vážně úplně splet. Já myslela, že se mě zeptáte něco mimořádného, třeba jak se mě líbí v Bratislavě nebo Bratislava. Ako se vám páči, prosím, Bratislava? No vidíte, že se zeptáte. No, co vám na to můžu odpovědět? Když řeknu ne, tak by to bylo neslušný, že jo, jednak, a za druhý by to nebylo vůbec pravda. No, protože mně se líbí v Bratislavě, a to prosím vás, ať nezní jako fráze. Já mám ráda Bratislavu, protože do Bratislavy mě vždycky něco táhne. Já tady cítím, no jo, svoje mládí, samozřejmě. To je pravda, byla jsem o něco mladší, když jsem tady začínala. Ano, tak začneme hneď od... Ale o moc ne.
jako by to bylo včera. Tak začneme hned tou mladosťou, ano? A proč začínat tedy přítomností? Aha, Je tak... Ano. Dobrý, děkuji. Tak jak jsem tady začínala? Ano, jistě. No s kým... Pamätáte si některých herců, s No aby ne, co pak nemám paměť, jak bych mohla být herečka. Pamatuju a moc dobře si pamatuju třeba Andrejka Bagára, nebo Borodáče, nebo Štefana Hózu, nebo Jarmilu Kšírovou, nebo Josefa Křepelu, nebo za vašich jak se jmenovala Drahoše Želenského žena? Frídová, Miláda Frídová, Drahoše Želenského, Jána Pivce, prosím, který tady začínal zrovna jako já, a Františka Vnoučka, a pojď ten už dost ne. Už dost, ano, už to stačí. Nebudeme vzpomínat, Nebudeme, protože já na to ani nemám čas, na vzpomínky a pak na to ještě nejsem dost stará, víte? Takže radši zaspívám, že? Ano. A kdo by si s tím taky plet hlavu, jak je kdo starý nebo mladý, že jo? Stejně se to každý rok mění, tak co? Ne, já vám radši zaspívám, jo? Jistě, že. Tak dobře, tak nashledanou. Já vám zaspívám jednu píseň, tedy ne, že bych vám zaspívala jednu píseň, tedy pokud bude čas, tak třeba dvě. A sice první z mého recitalu, který uvádí večerní Brno, Mít zelené tělo, to není moje touha, ale je to název toho recitalu. A píseň napsal Jaroslav Jakoubek, hudbu. A text napsal Jaroslav Jakoubek. Taky, to jsem se nespletla, on napsal hudbu i text. A ta písnička se jmenuje Život na péro. Kdyby láska byla gramodeska a kdyby byl život gramofon, pak láska, která skončila včera, dala by se znova nahrát dneska. A kdyby měl člověk totiž kliku, natočil by klikou gramofon, jistě by přece v své diskotéce našel svou lásku v okamžiku. Ale že život na péro není, že život je hajec složitej. Marný je tohle bláznivý smění, že vrátí se zážitek zážitej. A tak když si někdy hraju desky na gramofon takhle z večera, pocit mě jímá, že je to prýma, pokud mě hezky na místo desky říkáš, že máš mě rád. Na péro není, že život je hajt složitej. Marný je tohle bláznivý snění, že vrátí se zážitek zážitej. A tak když si někdy hraju desky na gramofon takhle z večera, pocit mě jímá, že je to prýma, pokud mě hezky